Tartarus, moutná propast se železnými dny a branami. Leží tak hluboko pod zemí, jak vysoko je nad ní nebe. Železná kovadlina by ze zemského povrchu padala na její dno 9 dní a 9 nocí. Je tam 3x větší tma, než v noci na světě. Tartarus, země hrůzy, domov nočních můr. A přesně tam se odehrává bitva dvou lidských kmenů, které si vyvolili vyšší démoni jako své zástupce v boji o jí nadvládu. Mocný démon Asla a jeho slabší a ubožejší bratr Engo. Všemocný Asla máchl jednou ze svých mnoha končetin a zabil 3 nižší přízraky. Z jejich kostí pak složil totem, který daroval svým vyvoleným. Ten je chrání před zdejšími hrůzami pomocí zbytkové magie. Je to totem imunity Asla. Jeho ruští válečníci díky němu získali sílu a schopnosti zhrubat konkurenční kmen do útrob spálené země, pozřít jejich maso a jejich duši tím odsoudit k věčnému bloudění po Tartaru.